hrajeme nový Minecraft svět, který se jmenuje s názvem Mountain Transit. Možná jste ten svět viděli, ale to je tak takový upravenější verzi. Dneska si projedeme celou trasu od Orange Peaks až do stanice Lifting. Takže můžeme jít na to. Next station, Sandy Ravine. Mapu jsem dělal úplně celou sám. Sandy Ravine. Exit here for the Skyline Dreams elevator. Momentálně, pokud byste chtěli jen tak, jako fakt jen tak vědět, v jaký čas to teďka natáčím, tak je to 19:18, což je skoro 8 hodin. Takže nevím proč, ale Next prostě jsem to station, řekl. Riverside Bay. Nebo ne skoro, Interchange jako. station for the minecart